Mezi Ontárií druhé jakosti se dají vybrat i některé rangery. Tohle to je čtyřka ranger. V tom provedení Bush. Takový širší, takový robustní, bytelný kousek. Abych pravdu řekl, tak jsem skoro měl problém najít, co s nima je, a ani jsem to snad nenašel. Občas přesahají střenek, někdy nesouměrný výbrus, ale to je nemoc i prvních jakostí, a nejen u Ontária, ale u všech výrobců v současné době, skoro u všech, abych někoho nepoškodil. Možná, ale asi já už možná taky neúplně dobře vidím, jestli tam není lehoučký zkroucení po zakalení. To by bylo možná vysvětlením té druhé jakosti, já to těžko vidím. A to by vysvětlovalo i ten nesouměrný výbrus, protože pak, když to strčí do nějakého stroje, který je nastavený na rovnou čepel, tak ji samozřejmě vybrousí nesouměrně. Takže žádný závažný vady na čepelích nebo poškození ohnuté špičky, vylomení, nic tady není. Najdete občas větší přesahy střenek, trošku vachly na výbrusu, ale to je, se dá opravit bez problémů. No a pokud budete puntičkáři, tak tam možná najdete lehký zahnutí, prohnutí nebo zkroucení pokalení, ale já sám pochybuju o svých očích a při běžné práci tak droboučký. Taková droboučká deformace vůbec nevadí. Takže už jenom 5 kousků. Tady ten ještě nebyl pod kamerou, aby byl vidět. To nemůžeme všechno fotit, protože jenom za jeden den se prodal jeden se 6. A jakmile bude jistý, že to nejsou žádný spotvořeniny, tak se jich asi prodá více. My jsme to 2 dny přidávali na stránky a pak 2 dny zase dávali dolů.